běhám tak možná po 6., po 5. Běhám to každý rok, takže je to taková tradice spíš. No docela to klouzalo nahoru. Nebyla to úplně nebyl to takový hladký povrch jako loni, ale celkem to šlo. Potom z kopce už to bylo o něco lepší. No vždycky nahoru je to horší. K té otočce je to vždycky nejhorší, pak už je to lepší z kopce. Jako i nahoru to víc klouzalo, dolů už to šlo líp. Tak nejtěžší byl určitě ten povrch, na tom se mi běhá hodně špatně. A pak i soupeři. Jirka Miller mi taky dal celkem dost zabrat během toho závodu, takže tyhle ty 2 věci asi byly na tom to nejnáročnější. Myslím si, že ta příprava byla docela dobrá, takže docela dobře jsem se rozcvičil, měl jsem tady dost času i na tu rozcvičku, takže si myslím, že ta příprava proběhla dobře. Tak tady jsem byl, myslím, po 5., přibližně plus minus po 5. A když mi to vyjde příští rok, tak určitě taky přijedu. Jezdím sem celkem pravidelně, takže příště to rád zopakuju.